Já vás zdravím do dnešního videa. Dneska uděláme porovnání babety versus elektrické koloběžky. Tak u babety bych začal asi jakým tím základem. No. To je ta nádrž, jo, do který se leje benzín, aby nám to jelo trošku. Asi počkáme o tu chvíli. Tak můžeme pokračovat. Tak lijeme ten benzín, míchá se to solem, že jo, jelikož je to stará babeta, tak se to musí míchat. Tady máme dál sedačku, tu máme měkkou, že jo, pohodlnou. No, asi můžeme pokračovat dále tady karburátorem. Je trošku zasviněný, tady jsem to nebyl, no, nevadí. Tady máme dále svíčku. Tady, že jo, nám vede vejfuk z toho, koncovka vejfuku. Teď je to horký, tady šlapky, že jo, aby jsme to došlapali na rovině, když tak pořádně. Rozeta, ta je jednokotoučová. Tady máme malou rozetku, za kterou se chytí, že jo, plyn, aby to tahalo pořádně. Stojan máme, že jo, ocelovej, no, aby to pořádně drželo. Stabilita výborná. To se stane občas. No, tady máme držák rovnou, že ho si ukážeme na takový ty srandičky, prostě no, šroubovák, tam můžeme dát cokoliv. Tady máme zadní světlo. Nefunguje bohužel. Blatník. Blatník je taky dobrý, pevný. No, co dál? Tady tím se zapíná vlastně, že jo, benzín, aby to odtýkalo, no. Takhle je dolů normálně, takhle je nahoru rezerva, když není. Já vždycky mám, takže to je v pohodě. No, přední blatník, ten je trošku volný, ale to je, že jo, pro efekt, aby to vypadalo dobře. Brzdy máme bubnový, že jo, je to stará babeta, takže nemůžeme očekávat žádné novinky. No jinak brzdy jsou obě dvě tajty, že jo, to nemá žádnou spojku, je to automat, 4takt, řídítka, prostě americký hůd, klasika. Přední světlo, to je taky prostě Amerika, to taky nefunguje bohužel. Tachometr, se můžeme podívat zblízka, naprosto jednoduchý, kilometry, ten taky nefunguje, ale to nevadí. Tak to byla asi babeta teda, no. Tak můžeme přijít k elektrické koloběžce. No, elektrická koloběžka za mě je to čum prostě, no, zbytečný, radši bych jezdil na kole, ale jsou i takový lidi, kteří si to koupí, že jo. Máme tady klasický stojánek malej, prostě stabilita žádná, babeta lepší, 1+. Brzda, jediná brzda na tom je tady kotoučová, pěkně světá už, ale asi to stačí na to brždění, no. Brzdový světlo taky máme, bliká to dobře, takže to je dobrý. No, kola, ty jsou takový umělý hmoty, na to já nejsem, takže nic moc. Řídítka, no, co se týče řídítek, je to prostě rozkvantaný, je to plast. Gumový chycení, protáčí se to na prd. Brzda, jednoduchá klasika. Zvoneček, bezpečnost nade vše. Tady máme tachometr, jo, můžeme vidět zblízka. No, takovej prostě jednoduchý pro blbce, stačí. A plyn, co se týče plynu, to už je prostě palcem jednoduchá, jak na 4kolce. Takhle vezmeš a můžete driftovat s tím cokoliv. Jednoduchý prostě, no. No, a ještě tady máme reflexní pásky, že jo, pro bezpečnost, jinak koloběžka je rozkladatelná, takže dobře úložná, no. Tak tohle bylo asi porovnání a můžeme přejít na rychlostní závody. A teď si uděláme porovnání jízdy. Tak za 3, 2, 1, teď. Jak můžeme vidět, nestíháme.
Tímto se s váma loučíme a děkujeme za pozornost. Os.